Jan Jarolím je politik a bývalý starosta Prahy 9. Narodil se 21. října 1946 v Praze. Vyrůstal v malé obci jménem Slapin na jih od Prahy. Po střední škole se rozhodl jít na Vysokou školu zemědělskou v Praze, na které vystudoval ekologii s červeným diplomem. Poté pracoval 10 let na hydrometeorologickém ústavu a od roku 1984 ve výzkumném ústavu místního hospodářství. V roce 1990 mu jeho kamarád nabídl místo poradce náměstka ministra ve federálním výboru pro životní prostředí. Nabídku přijal a v této funkci se podílel například na ukončení fungování federálních orgánů. Byla teda taky záležitost, která je ne jednou za život, ale vůbec jednou v historii. Dělení státu, co to obnášelo, to byl tedy taky zážitek už na dosmrti. V roce 1994, krátce po založení, vstoupil do ODS a byl zvolen jako místostarosta Prahy 9. Vím, že jsem vyplnil tu přihlášku, kterou mi shodou okolností dal ten můj tehdejší kolega, to bylo ještě vlastně za toho federálního výboru. A odnesl jsem to na proseku do té Českolipské, kde Václav Klaus bydlel, a začal jsem fungovat v té politice. Měli jsme docela hromadu práce, protože jsme začali připravovat dostavbu radnice, se tomu říkalo, s tím, že nám umožní zrušit ty takzvaná detašovaná pracoviště, že soustředíme všechno sem. A prostě bylo to i pro naše spoluobčany obtížné. A k tomu rozvoji té městské části to posloužilo, protože vlastně na tom pozemku, který navazoval na tu radnici, vzniknul Fénix a vzniknul ten hotel Clarion. A to jako rozvojová záležitost, to jako jedna z těch úplně prvních, nebylo k zahození. A taky to tak bylo vnímáno i spolupčany, že konečně tady mají něco, co už je jako na úrovni toho opravdového centra. Tady podél Sokolovské byly samé většinou uhelné kotelny. Ty Vysočany byly začouzeny nejen z těch fabrik, ale i z těch lokálních topenišť. Za 4 roky od roku 94 do roku 98 dokázali s pomocí státního fondu předělat na výměníkové stanice. A taky se to na tom projevilo. Já si vzpomínám na jednoho pána, který mě při nějaké příležitosti mě odchytil a povídal mi, víte, dřív, když manželka vyprala prádlo, tak ho nemohla dát na balkon. Když ho tam dala, tak večer to bylo cítit a mohla to prát znova, takže tam byly saze a všechno možné. Teď ho tam dá, za 3 dní to uschne a to prádlo voní. Pokládám to vlastně za největší svůj úspěch na té radnici. V roce 2006 byl pan Jarolím zvolen starostou městské části, jako který působil až do března 2021. Účastnil se i na rozšíření parku Přátelství, o který probíhaly dlouhodobé spory s vlastníky. Obyvatelé si zvykli na zelenou plochu a chtěli ji zanechat. Radnice odmítala stavbu budovy místo parku a usilovala o získání pozemku do vlastnictví městské části. Praha 9 nakonec areál u Prosackého sídliště odkoupila a po mnoholetém úsilí je park nyní plný mladých lidí, rodičů s dětmi a seniorů. A to je takový důkaz toho, že i ten komunální politik někdy musí opravdu naslouchat těm spoluobčanům a zamyslet se nad tím, jestli ta jeho představa, kterou si zafixoval z té minulosti, odpovídá současným požadavkům a je rozumná. Od minulého roku zastává pan Jarolím opět pozici místostarosty. Jan Jarolím je silným člověkem, jež díky své vůli a pracovitosti prošel řadou překážek. Kvůli svému pevnému odhodlání a charismatické osobnosti si ho oblíbili spoluobčané Prahy 9 a zvolili ho, aby reprezentoval jejich zájmy a celou městskou část.